Už máš svoji gorilu? Nemám, ani mě to dělá dobře, že za mnou lidi jdou a hážou na mě třeba kalhotky nebo jo, něco podobného. Takhle, v Praze tě nikdo nezná, no, ale tak v Brně. Dobře, no, tak, tak, já tam nikoho nechcu a když na mě někdo skočí a třeba mě ani nemá rada, mě pár facek mi to nevadí, nebo dám pusu. A zase, sám jsi si gorilou. Jo, já jsem já. Slyšel jsem, že několik klubů o něj projevilo zájem. Myslím si, že tam jsou nějaké, že se nedomluví na penězích. Hmm. Ale jinak jako... Já jsem o některý nightcluby taky projel zájem. Ale nedomluvili jste se, na podmínkách, protože moje 3000 za euro, co tam jsou dolary, nebo co tam je ve Francii. Ještě euro, pořád euro. Promiň, já nevím, kde jste. Teď jsi mě šokoval teda. To já dělám většinou každý večer manželce, no. Já mám každý víkend 10, ale piv. Ne, ale to si myslím, že za nás takhle nebylo, kluci jsou hlídaní. A směrem k tobě mě napadlo, Ika, protože v nedělu jsme hráli my, jakoby tu naší nižší soutěž. A volá mě vlastně trenér a říká, hele, nás je dost, máš volno. Tak ti přeju, aby se ti to nikdy nestalo. Inženýr. Inženýr, jo. No. To ještě jde, jako dneska ve fotbale být inženýr. Každopádně si myslím, že u něj jde čas. To jde, ano. Jde tak, to. Tak teď už to chápu, že to neproměňuje. Když se ti to zdá, jako neuvěřitelné. Když seš jako v pohodě celkově i ten osobní život, bohužel, někdy nás trápí o ty koc naše. Nebo děti, a nebo pes a kůň, třeba co mám já, ještě teď na mě kousl kůň, jo, do ruky potvora jedna a... Tebe kousl kůň? Kůň, jo, on si tak se mnou hraje, jo, on jak nemá mrkev, tak mě kousne. Já jsem to říkal minulou tady, lidi chodí na lidi. A lidi to bylo to největší moudro minulého moudro tohohle téhle sezóny. A musíš to pilovat, než je to dokonalý. To je prostě průser. Ale on se to zakazuje. Teď je tendence, že se zakazuje hlavičkování u mládeže v řadě zemí. Do nějakých zdravotních důvodů, protože se ukazuje, že tito hráči jsou možná poněkud dementnější v pozdějším věku než ti ostatní. No. Jsou studie, které zjistili v Americe. Tak co to říkají, tak ať tě zavřou hnedka. Ale hlavně, Petře, neber to teď osobně, že no, Honza tak reaguje na tvojí glosu. To vlastně není. Ne, to nemá souvislost. Já jsem právě nehlavičkoval skoro vůbec. Pojď se, jak suchý trebor. Komplementární. S Neymarem se moc hrát nedá. Komplementární? Co to je komplementární? Nedoplňuju se. Jako. Já nevím, jestli vůbec stojí za to. Komplementární, co to je za to? Tady to se dívají obyčejní lidi, tady na tohle se dívá ten pořad. Honzo, vysvětli mu to. To není to Václav Moravec, to je, jak se to jmenuje? Ty... Otázky. Komplementární. Možná složitější na hlavu, ale to tak někdy je, jako prostě ty géniové někdy jsou složitější. Já jsem to měl tak. Akorát, kluci, mějte na sobě trenky, děkuju moc. Děkuju. No tak je to... Ale celý se dá úplně na šílený věci, jako fakt dneska, jako já se tomu celkem věnuju a dívám se na to, sázím to za stovečku, říkám tomu švancího kilečko a baví mě to sázet, a vlastně dělat z těch lidí, kteří tam chodí, blbce. No. To je jistá analogie se zápasem, nebo vlastně... Nevíš, co to je. Analogie, mám si myslet, co to je? Ne, neber to podle toho. Ne, vtidu, analogie. To je kolonoskopie, to, co ty myslíš. Jo, tak to jsem úplně už prdelí. Já bych asi vsadil tu stovku, Švanci, tvojí na 0-0. Já ti to podržím, tu stovku. Klidně si to vsaď u mě, to je v klidu. Ale dobrý, každý máme svoje tipy, ne všichni tomu fotbalu rozumí.